A start, handicapem to olympionik, pátá kategorie, 13 metrů, byl odstartován dopředu z jedničky, vlivonka, ale dobře na nohu také, zlomek, naopak Serezko u bariéry odpadl spíše do prostředku pole, Bonturej se tlačí dopředu na protihlou rovinu, každopádně vybíhá na prvním místě už Bouřka, sledovaná vlivonkou a Bonturej na čtvrtém místě u bariéry Katrien, za ní je zlomek, také Rabbit Make v první vlně, Vema uprostřed pole, za ní Oki Serezko, Kulihrach, Lia Šamal a na poslední pozici s lehkým odstupem na pole pracuje Robinsonka. Takto se nám poměrně kompaktní pole dostává do oblouku před cílovou rovinou, vedoucí Bouřka má délku dobu na druhého Born to Race, třetí přistrkovaná Rabbit Make se Simonou Laubeovou. Na čtvrtém místě ztrácí zhruba dvě délky na předchozí tři koně Katrien a Vlivonka. A už bíčíkem vyjížděná Princes Victoria, pole se dostává do cílové roviny a je to otevřená partie. Bouřka na špici, ale přichází Rabbit Make a Born to Race, také Kulihrach a zvenčí rozbíjaná Vema, ale zatím je to mezi Rabbit Make a Bouřkou. Bouřka, čtvrtý Kulihrach a na pátém místě zřejmě Vema. Každopádně.